pošlu na toho Robertkovi. No to máš. Co to? Brýle busy? Co to je? My jsme byli busy. Ty brďo. Ty brďo. To je pozdrav z Ostravy. Ty fogo, no šťastný. Od Majdy a spol. Tak to jsou no to jsem zháněl tak dlouho. Otoč to. Je kapsička. Ježišmarja. Golo, goli a goli. No to ti jsou šílení teda. Ty fogo. No jsou dobří. Tyjo, jak jsem zháněl přes Jurka, jo, tak řekl, já nemám takové. On to nechal udělat. Ty fogo. A popusinkovat musíš Majdu. Teda, no tak to. Můžeš ji zamávat, ona čeká na video. Ty fogo. Ale nenapíše ti? Majda, ty jsi mi postavil z toho. Tož to je síla, jste výborný, díky moc. Teda, jsou dobře. Co můžeš vypnout? Ty fogo. Kálaš.